Koukejte, že zdar lidi, tak byste byli na další video. Tohle video je, jak jste si z názvu přečetli, tak je to o vapingu a elektronických cigaretách a gripech. Jsou to jenom moje začátky, moje základy, co tak nějak jsem se dozvěděl, co jsem se naučil, co jsem vyzkoušel a tak dál. A chtěl bych vám říct v podstatě, jak jsem se k tomu dostal a tak dále. A začnu asi tím, na čem jsem začínal víceméně a jak jsem k tomu vlastně přišel. Přišel jsem k tomu tak, že jsem viděl prostě venku, jak někdo kouřil něco z něčeho. Vydával prostě kouř z elektriky prostě. Tak mě to tak nějak jako celkem začalo zajímat. Takže jsem si vlastně pořídil tady ty Joytech 510T, což jsou jednoduchý základní elektronické cigarety, které mají na konci vlastně, že to vypadá prostě jako cigareta, klasicky, že jo, že to prostě jakoby hoří, dejme tomu. A neměli nějak zvlášť velký výkon, ani v podstatě nedávali moc kouře, ale jakože do základu úplně bohatě stačili. Jenže po nějakém čase jsem se s tím nějak moc nemohl smířit, tak jsem si koupil Evot, což jsou jednoduchý e-cigarety, který v podstatě nepotřebují nějak zvlášť ani moc likvidu, takže jakoby nežerou ani tolik, ale nejsou zase tak úplně na kouř, čili to dávalo strašně málo kouře. A potom, když jsem vlastně v prváku byl, tak jsem vlastně u kamaráda viděl tady tu věcičku, kterou jsem si koupil hned po něm a tu už mám přes rok. A je to Adjust 2 od A-Leafu. A je to grip přímo na mraky za nějaký litr. Akorát jeho nevýhoda je tady to tlačítko, který vlastně se dost často promačkává, dost často jsou s ním problémy. I já jsem s ním ten problém měl. Už je baterka je vyměňovaná, takže je to celkem nekvalitní a strašně rád se pálí hlavy, které jsou vlastně tady vevnitř, vám můžu ukázat. Ty jsou v podstatě tovární, nejsou to cívky motany nebo tak. A jsou to takovýhle hlavy v tom, které jsou prostě továrně. Ty se musí kupovat normálně na nějakých asi 130 korun. A vlastně dost často se tady u Adjustu pálej, což je taková nevýhoda. Jelikož mně se stalo to, že jsem si po asi 4 měsících spálil hlavu, jakože fakt strašně, že to už fakt nešlo ani tahat z toho, protože to fakt chutnalo jak spálený prostě, já nevím, uhlíky, když máte vodnici třeba bez už jakoby bez kamínku nebo bez tabáku, tak prostě jenom ty kamínky prostě, tak to chutnalo víceméně úplně stejně a bylo to fakt nechutný, tak jsem si koupil novou hlavu, kterou tam mám teď a taková vtipná storka s tím, vyměnil jsem tu hlavu a zakapal jsem to likvidem, jak se to správně má dělat většinou, nechal jsem to tak 10 minut nasát. A takže normálně se zapnu, že jo, a teď úplně jednoduše začnu tahat. A vlastně, co jsem cítil? Jednak ten kouř byl úplně příšerně horkej. I na ústek, který se dá sundovat, tak byl úplně příšerně vařící, ale fakt jakože, že jste si málem o to spálili držku. A hlavně to mělo prostě, jak kdybyste polikali prostě popel a prostě rozhavený uhlíky, protože to bylo tak neskutečně rozpálený, že to fakt nešlo ani z toho tahat. A během 5 sekund byla ta hlava spálena a to byla úplně nová, takže to mě nejvíc naštvalo, protože ta hlava stojí asi 130 korun jedna a hned na poprvé se spálila, což jsem prostě nepochopil doteď, to nechápu proč a jak. Ale jinak jakože na začátek to není špatný, ale ani dobrý, protože to tlačítko se posírá. Když už, tak bych šel do Adjust SK, který má větší dýmivost a lepší tlačítko, který se nedosírá prostě.
A ještě k tomu tady ty hlavy, které tam jsou, tak mají špatnou savost, nebo prostě necucají to tak dobře likvid, takže by se měl dávat spíš takový jakože 70-30, aby byl takový jako je tady teď, že se tak jako lehce přelejvá, ne moc. Když to tady u toho mám teď 50-50, protože je venku zima, takže to vysvětlím potom. Takže tohle to má 5 ml tank, 5,5, což je celkem dobrý, ale zase to strašně žere, můžete si to všimnout. Teda Adjust už moc nepoužívám, teď ho mám na prodej, takže ho mám jen tak jako na blbnutí, když chci něco jiného než to, co mám teď. A k tomu se dostávám teď v podstatě, a to je baterka od Smog, a je to baterka Smog One Plus Cloud, což je 2000 mAh baterka, tohle je 2600 mAh, jinak hlava je tam 0,3 ohmu, to samý i tady, akorát tady je rozmezí od 30 do 80 W a tady je od 30 do 60 W. Jinak tohle 180 dává asi tak jednou, a to když je plně nabitá. Jinak pak už to je na nějakých asi 65, většinou se to drží. Tohle to jede přibližně na těch 50 W vždycky většinou, až když je to vybitý, tak to jede na 30. A v podstatě tank je TFV4 Micro, což je dost kvalitní tank s horním plněním, což je úplně nejlepší, jelikož Adjust má plnění tak, že si musíte přetočit v podstatě celou elektronku, celýho gripa, rozšroubovat, a jelikož jsou tam takový dva otvorky, nevím, jestli vidíte, tady prostě po stranách, tady přesně, je tam otvor, kterým prostě plníte, tak pokud máte širší průměr lahvičky, jako je třeba tady u tohohle, tak tím se tam fakt blbě dostáváte, no, tím asi moc nezaostří, tak se tam fakt s tím blbě dostáváte. Ale pokud máte lahvičku, jako používám teď poslední dobou, já, jsou to 10 ml, ale ty mají fakt takovýhle úzkej náustek, nebo něco takového, prostě plnítko, tak ty jsou fakt úplně dokonalý a strašně dobře se s tím naplní. Jinak teda tohle to má 2,5 ml tank, což úplně bohatě stačí na to, jak je to malý, protože to fakt schováte i v ruce. Takže když chcete tahat, já nevím, třeba ve třídě nebo takhle, tak si to nějak uchytíte třeba takhle, aby nebyl vidět ten tank moc a tak. A prostě a jakoby nikdo nic neuvidí, nebo prostě takhle a jedete. Vůbec to řešit nemusíte, já se to rovnou zapnu, protože to stejně za chvíli budu používat. Jinak mám tam vyměněný náustek z stříbrného tanku. Černý je taky, ale já jsem se vyměnil za stříbrný, protože to má takový hezký přechod z černý do stříbrný a ze stříbrný do černý, což je strašně pěkný. Ta hlava je teda 0,3, jak jsem říkal. Tady s tím jsem nějakou storku ani neměl, tady u toho ještě to sklíčko je z Pyrexu, jak tady to, tak tady to. A hodně těžce se rozbíjí, ale dokáže se rozbít. A já jsem to počíval kamarádovi a kamarádce, my se o to trošku hádali. A doteď nevím, jak se jim to povedlo, ale prostě nějak se jim to povedlo rozbít to o loket. Prostě normálně takhle na férovku to praštili o loket. Nevím, jak se jim to povedlo. A to sklíčko normálně fakt hezky, ale hezky prasklo. Prostě tady byla takhle díra úplně kompletně. A doteď jsem nepochopil, jak se jim to povedlo, protože vydrží to celkem dobrý, dost velký nárazy. A voloket jsem fakt nečekal, že by to mohlo prasknout. Takže to bylo celkem zajímavý. A to sklíčko, nebo spíš celý tank, protože samotný sklíčko se u tohohle vyměnit nedá, což tady u toho jo. Tak stojí nějaký 300, tenhle ten tank, tady u toho stojí, nevím, asi 200, dejme tomu. Nejsem si tím jistý teď. A v podstatě jsem musel vyměnit celý tank, takže tohle je už druhý tank, který mám na Adjustu. A tady u toho mám úplně největší spokojenost, hlavně s tím Airflow, který je fakt úplně luxusní. Prostě krásně tahá všechno. Takže abych mohl ukázat, jak to hezky tahá. Takhle na plně otevřeným Airflow. Ale když to utáhnete na můj ultimátní vytvářeč kouře, což je takhle nějak,
přibližně, tak to celkem dost píská, což je taková nevýhoda, ale dá se to přežít, protože ty mraky jsou z toho pak strašně pěkný a strašně krásně vypadají a tak. Hlavně tenhle ten tank a celkově tenhle ten setík podává strašně dobře chuť a tvoří krásně velký mraky. Když to tady to podává velký mraky, ale strašně hnusně chuť, když se ta hlava spálí, to je fakt úplně příšerný. To mám teď i spálenou celkem a je to fakt docela nepříjemný. A ještě k tomu ten tank celkem dost prská, nebo spíš ten modík celkem prská, což je taky nevýhoda, protože to nestíhá sát, a nebo se to přechlastá a prská to fakt příšerně. Jinak ještě jsem chtěl dodat to, že ty cívky, nebo spíš ty tovární hlavy, nejsou úplně nejlepší, ale jakože když nemáte co jiného a nechcete utrácet to, nevím, kolik tisíc za nějaký kvalitní mod, který má spirálky, tak si dávejte fakt pozor na ty na to přepalování. Jakmile to začne prskat, tak tohle je normální, ale tady to prostě začne vydávat zvuky a občas to dělá fakt neskutečný humusy, takže je to takový nic moc. Tak, to jsem tak nějak řekl, tady u toho je fakt luxusní plnění, což je fakt jedno z nejlepších, bych řekl, což je od Smoku úplně ultimátní. Jediná nevýhoda tohohle z toho je asi ta, že občas při plném airflow se to, že to flusne občas lehce liquid, ale to není zase tak úplně strašný, to se celkem dá přežít, protože když si utáhnete airflow na nějaký ten mráček, tak je to úplně v pohodě, krásně, bez problémů, stíhá to sát, stíhá to cucat a tak. A druhá taková menší nevýhoda je ten 2,5 ml tank, což se dá celkem vyřešit redukcí, ale to je zase nevýhoda toho, že když si tam dáte tu redukci, tak máte 0,4 ohmu hlavu, ale zase 3,5 ml tank, takže menší mráčky, ale víc likvidu, což není úplně nejlepší. A hlavně s tímhle modem se dá udělat MTL-ko, což je taky docela strašně fajn, i když já na to úplně zrovna nejsem, což je něco jako kusa plíce víceméně. Tím moc nepotáhnete a máte málo kouře, ale je to tak jako víceméně jenom pro takový ty kuřáky, dejme tomu. Co do tohohle míchat? Tady do toho jsem říkal nějakých 70/30. Nejlepší, víceméně, aby to tak nějak moc neflusalo a hlavně, aby to sálo. A tady u toho spíš asi 80/20 a pokud je zima, tak 50/50. Protože v zimě, teď si nejsem jistý, jestli VGčko nebo PGčko, ale jedno z těch dvou vlastně má nižší teplotu tuhnutí, čili se může stát to, že vám v podstatě ten likvid v tom tanku zamrzne, dejme tomu, takže to pak nechce tahat, nechce to sát, takže bacha na to, když budete chtít, což se mně zatím ještě nestalo, což je fajn, takže tak. Jinak já mám všechny elektronky od Markéty Novákový, která je tady v Táboře, a můžete se když tak podívat na její web marketa.nováková.cz. Tam máte všechny jakoby potřebné informace o tom a tak. Pokud prostě máte chuť si koupit něco takovéhohle, což je celkem fajn, tak se můžete podívat sem, nebo na vaše cigareta, nebo ještě EC Original. A pokud si nevíte rady s tím, co si vybrat, nebo co by mohlo být fajn pro vás, tak se podívejte na třeba Vapetka s Karotkou nebo Godvina, což jsou youtubeři, kteří natáčí přímo o elektronkách, všechny potřebné informace, vychází v podstatě videa každý týden, aspoň jedno video minimálně, a říkají tam různé věci, prostě vyberou
nebo dostávají většinou elektronky, které jsou dost kvalitní, nebo prostě zkoušejí elektronky, takhle to řeknu. Jako je třeba, nevím, něco prostě, vůbec nevím, jak, co, čemu bych to přiřadil, prostě dostanou nějaký produkt, jako třeba tady ten smog, vyzkoušejí ho, řeknou, jak moc dobrý je, jak moc špatný je a takhle. A buď vám ho doporučují nebo nedoporučují podle toho, jak se jim to líbí. Samozřejmě každý je na něco jiného. Godwin je většinou, myslím, že na cloud chasing a vapetka s karotkou má spíš jenom takový ten pohodový vaping. A já jsem spíš na ten cloud chasing, jelikož dělám kroužky a tak, což je víceméně to nejlepší na tom vapingu, protože kroužky se s tím dělají fakt krásně. No, a dají se s tím dělat ještě různý triky, například ještě Dragon. Takže je s tím zábava celkem, můžete si s tím vyhrát, jelikož to dává fakt dost kouře, můžete použít obě dvě najednou, když máte dvě elektronky, ale musíte se s tím naučit. Pak šetříte víceméně jakože likvid a máte dvojnásobný výkon, což je celkem fajn, ale zase živit dvě elektronky není zrovna úplně nejlepší. Každopádně já si plánuju do budoucna koupit ještě boxový mod, což je vlastně dvoubaterkový mod, a to je Smog Alien s Baby Beastem, je teda v 6 barvách. Jak můžete vidět někde tady tak nějak asi. A je v oranžový, v stříbrný, v zlatý, v červený, modrý a černý, což je celkem dost velký výběr, pokud máte prostě rádi barvičky, tak je to hodně dobrý. Tenhle ten mod má 220 W maximálku a prodává se většinou s Baby Beastem, což je jeden z nejlepších tanků na mraky a na chuť, což je fakt topovka. A s baterkama to celkově stojí nějakých 2600, což je celkem větší cena, ale zase dobrá na to, co to zvládne, protože to udělá fakt krásný mraky, krásně vám to podá chuť a víceméně všechno k tomu je úplně topovský a prostě dobrý. A když už jsme teda u té chuti, tak jaký já vlastně mám rád chutě, tak co jsem zatím zkoušel, tak jsem zkoušel skořici, zkoušel jsem limetku, kolu, potom nanascake, labyrint, což je něco jako dort, to mám tady v tom, čili tady v tom, protože jsem to doplňoval. A potom tady v tom jsem měl teda limetku s kolou, což je strašně dobrý, nebo citron s kolou, teď se nejsem jistý. Tady v tom mám meloun a to asi tak nějak, no, něco takovýho. Potom ještě dalších x příchutí, mě nejvíc teda chutnal zatím ten limetka s kolou, to je byla fakt topová. A borůvka a lesní jahoda, protože to jsou fakt strašně dobrý příchutě. A plánuju si ještě sehnat, já nevím, jabko s něčím třeba, nebo tak. Něco takového, ještě jsem měl teda vlastně kolu s melounem, což taky chutná celkem dobře. A jelikož mi ta limetka s kolou došla trošku, nebo citron s kolou, tak si budu muset doplnit tady melouna, což se docela těším, protože jsem meloun dlouho neměl. A poměr VG-PG to záleží pak už na tom, elektronku, sorry, máte, spadl mi mikrofon, omlouvám se, jakou elektronku nebo gripa máte, protože třeba tady do tý, nebo tady do tý musíte dávat náplně, které jsou víc řidší, jelikož ty hlavy by to jinak nesály. A tady do těch musíte dávat zase takový trošku tuší, aby to mělo ty mraky, čili 80x20 je nejlepší, taková optimální, to samý tady do toho. A tady do toho těch 70x30, protože jinak to bude prostě, nevím, takový nic moc a nebudete si to tak užívat. No, každopádně pokud byste chtěli začít, tak asi nejjednodušší formou je si koupit nějakou
základní elektronku, jenom třeba takovouhle, jenom prostě na rozkoušení, abyste se zvykli aspoň na ten kouř, protože to je něco jiného než třeba cigareta nebo tak. A časem třeba přejít, já nevím, na Aio, což je od Joytechu, myslím. Ne, od iJoy, což je taky jedna z firem. A to dává celkem dostatečně mraky, ale zase se přechlastává strašně hlava, což je takový nic moc a fluše to docela. Nebo pak ještě Smog Vape Pen 22, což je dobrý modík s dostatečným kouřem a chutí, takže to si můžete taky vzít, to je strašně dobrý. Nebo co ještě bych doporučil, Adjusta, ale fakt spíš Esco, protože tohle je úplně k ničemu, jelikož to tlačítko se ničí fakt hezky a to je potom takový nic moc s tím. No a potom, když byste chtěli ty dražší, tak třeba toho Aliena, nebo potom Vismeka, který je 250W, a nebo pak jsou ještě jiný módy, které jsou dražší a dražší, takže záleží jenom na vás. A kde si je koupit, e-cigareta, třeba CZ, to už je jedno, tam taky najdete, nebo nejlepší je Vaše cigareta, potom EC Originál, a nebo ještě Edgeasy, což je od Kerotky, myslím, a nebo nějaký kamenný obchody stačí najít. Tady v Táboře je právě Markéta, pod který mám tady ty lahvičky s tím likvidem. Tam jsem si kupoval tohle i tohle a jsem s tím strašně spokojený, kromě tohohle teda, to s tím nikdo asi nikdy moc nebyl spokojený, takže tak. Ale s tímhle s tím jsem spokojený a hodlám si u ní koupit toho Aliena, protože to je strašně super modí. Tak jo, to bude asi všechno z tohohle videjka, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud chcete další videa z vapingu a prostě celkově tohohle stylu, tak můžete zanechat like. Pokud chcete potom nějaký další podrobnější informace o elektronkách nebo gripech nebo tak, tak můžete napsat komentář, po případě co byste chtěli, protože se v tom taky tak nějak vyznám. Zkoušel jsem hodně modů a měl jsem i mechaniku, což je v podstatě zmáčknete tlačítko a už havíte, tam není žádná elektronika, to je prostě mechanický, že prostě jenom spojíte kontakty a žhavíte, taháte prostě. Zkoušel jsem box mody, zkoušel jsem Vismeka, zkoušel jsem toho strašně moc, takže pokud budete chtít, můžete napsat, nebude problém. A pokud chcete další videa ode mě, tak zanechte odběr. A můžete se podívat ještě na moje další videa, které jsem natáčel dřív. A to bude asi všechno z tohohle videa, protože to bylo takový jenom úvodní video, abych řekl, jak jsem začínal, na čem jsem začínal. A jestli v tom budu pokračovat, ano, budu v tom pokračovat, protože to je takový větší styl, který se mi celkem zalíbil. A hlavně, když se v tom vyznáte, tak se s tím i vyhrajete. A když se něco naučíte, tak s tím překvapíte ne jednoho člověka. A hlavní je to, že můžete poradit i ostatním lidem a najdete dostatečně dost lidí, který to bude bavit taky, a získáte spoustu nových přátel, protože to zajímá hodně lidí. Takže jo, to bude všechno z tohohle videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak budu jenom rád. A mějte se hezky a čus! OK, ještě takovej menší dodatek, jelikož jsem ukazoval ještě elektronky, tak vlastně jsem začínal na vodnici, kterou mám teď rozdělanou, a mám tam vlastně jablečnou příchuť a je to strašně dobrý. A vlastně než jsem si koupil elektronku celkově, ještě dřív než tu první, co jsem měl, co jsem ukazoval, ty 510T, ty od Joytechu,
Tak jsem měl vodnici a právě jsem se rozhodoval, jestli si koupím vodnici anebo elektronku. Koupil jsem si vodnici a díky tomu jsem si pak i koupil elektronku. Takže jo, to byl jen takový dodatek. Mám tady vodnici, užívám si v klidu. Mám tu dvě elektronky, nebo spíš gripy. A jedu chill.